3, 2, 1. Here we go! Dneska stojíme u tak obrovského auta, že když si stoupnu za něj, tak mě neuvidíte. U auta, který vzbuzuje asi úplně nejvíc kontroverzí, který může. U Cybertrucku. Obrovský americký elektrický šílenosti od Tesly, která těch kontroverzí vzbuzuje fakt nesmyslně. Jsou lidi, kteří si tady u Franku, což je pořád něco, co jako neakceptuju, že se tomu tak říká, ale je to přední kufr, zkouší strkat prsty, jestli jim to urve. A ve většině případů urve. Ne, fakt existuje někdo, kdo tam strčil prst. Proč? Nevím. Ostrý hrany a spasování je tady vyřešený tak, že je tady guma, protože bez té gumy by to do Evropy vůbec nešlo. Vzadu to má kalifornský značky a je to jedno asi z nejzajímavějších aut, který jsme kdy měli. Vepředu je takovejhle sěrač a je tam jenom jeden. Kola jsou obrovský a natáčí se přední i zadní náprava. A je to něco, co je neprůstřelný, údajně. Pár lidí zkoušelo střílet do toho auta, jakýho normálního auta se zkouší střílet. A skla už by měly vydržet, když do nich hodíte něco. To zkoušet rozhodně nebudeme. Venku nenajdete žádnou kliku. Otevírá se to takhle. A když zkusíte otevřít dveře, tak zjistíte jednu důležitou věc, že byste tady taky nechtěli úplně nechat prst. Protože kde jinde to chytnete než tady? A ty hrany jsou sice všude jinde vyřešený, ale tady úplně ne. Jedna z věcí, na kterou si spousta Američanů stěžuje, je, že tenhle super sexy nerez má čas od času flechy a co je nejhorší, je na tom vidět cokoliv, kdy se tam někdo dotkne. Takže pokud budete mít Cybertruck s dětma, tak se připravte, že bude pořádně ošmatlaný. Existují dvě verze, jedna za 100 000, kterou my tady nemáme, Cyberbeast, která má zrychlení z 0 na 100, takový, že machrujou, že dokážou zapřáhnout 911 a jsou rychlejší než 911. Částečně ano, částečně ne. O tom už jsme se bavili, že to byl malinko podvod. Ale zrychlení je neuvěřitelný. Tři motory. My tady máme dvoumotorovou verzi, která má zrychlení z 0 na 100 okolo přibližně 4,1 sekundy, což je pořád na třítunový obrovský auto sakra dobrý. A najdeme tady jednu moji velice neoblíbenou záležitost. Steer-by-wire. Což znamená, že mezi kolama a řízením není žádný fyzický propojení. Je tam drátek, který říká, co děláte s volantem. Což znamená, že tady máte v podstatě ekvivalent strmýho řízení. Zatočíte takhle, máte full rate. Ale řeší to drátek. Což není něco, na co bych se chtěl vsadit u toho, jestli pojedu tam, kam pojedu. To, že nám tenhle Cybertruck přivezli kluci z Grand Casina, jste pravděpodobně poznali. Teď se koukneme na to, co najdete pod tímhle. Tady je opět hned několik problémů, se kterých je spousta lidí hrozně smutných. Je to pick-up, což znamená, že tady máte místo, kam byste si měli dát věci. Nejsem úplně vysoký, nejsem úplně miniaturní, ale představa, že sem dávám nějakou věc, je dost nereálná. Jasně, budete to tam dávat zezadu, ale je to něco, co vás u pick-upu možná ne úplně příjemně překvapí. Ale toho prostoru je tady fakt hodně. A co je super, máte tady LED lištu, takže i ve tmě se tady nestratíte. A je to těžký jak prase. Všechno je tady těžký. I dveře vás překvapí, jak jsou šíleně těžký. A kolik vlastně síly potřebujete na to, abyste je vůbec otevřeli. Na druhou stranu je to pořád nerezový, neprůstřelný auto. Jestli máte nějaký neprůstřelný speciál, tak rozhodně není lehkej. Když se vám ale otevřou ty dveře, které vás budou zajímat, a to jsou dveře tady,
tak si můžeme vyzkoušet dvě věci. Jednak je to fakt vysoký, což se vám bude hodit, když budete chtít, nedej bože, jet offroad. Blbý je, že sice budeme mít feature, která bude znamenat uzamykatelný mezináprový diferenciál, ale zatím se vyvíjí. Takže ve chvíli, kdy se dostanete někam, kde se zaseknete, tak si budete muset pár let počkat na to, až dostanete update. Což je ta druhá výhoda, dostáváte tady update. Takže to, v jakém stavu je tohle auto dneska, nemusí znamenat, že bude ve stejným zítra. Když se šlápnu brzdu, tak asi cítíte, možná vidíte, že ta odezva není úplně okamžitá. Na druhou stranu spousta lidí říká, že to je příšerný. Já bych řekl, že to je úplně v pohodě. Jakože jasně, nějaká odezva tam je, ale rozhodně to není tak, jakože by se to nedalo řídit. Volant je klasicky Tesla, minimalistický. A co vás překvapí minimálně jako Evropana je, že blinkry jsou tady na volantu. To znamená, že když chcete odbočit, tak nemáte klasickou páčku, kterou házíte nahoru a dolů, ale máte tady tlačítko a mačkáte si doleva doprava. Myslím si, že to bude zase o zvyku, ale nic drastického. Interiér je otázka sama pro sebe. Buď vás hrozně moc baví tahle minimalistická záležitost, nebo ne. Každopádně možná čekáte, že to budu hejtit, ale mě to vůbec neuráží. A přestaň blikat. Pokud se chcete dostat dopředu, tak se dostanete přes obří displej. A tady už najdete Frank, což je hrozný název, ale najdete to u elektrických aut, je místo, kam si můžete odložit pár věcí. Jediný, co tady najdete, je náplň na ostřikovače a malinký, relativně malinký místo na odkládání a asi nápis Cybertruck, který jako Cybertruck nevypadá. Why not? Něco si sem odložíte a asi základ, nedávejte si sem prsty. Ale jako upřímně, jako argumentovat, že když si sem strčíte prsty a zavřete si kufr, je stejný, jako když si zavřete prsty do normálních velkých dveří a střísknete s nima. No. Asi to nevyjde, ale to jako není problém těch dveří, to je problém toho, že strkáte prsty tam, kam nemáte. To je jako argument, že Cybertruck blbej, fakt neberu. Vevnitř najdete typicky obrovský displej a zpětný zrcátko, který vám je tady překvapivě úplně k prdu, protože vzadu, když máte staženou roletu, kterou my si teď takhle jednoduše můžeme zavřít, neuvidíte vůbec nic. A tak, místo zpětného zrcátka, který tady je vlastně v podstatě pro srandu, dostanete kameru, kterou máte tady vzadu a přes tu vidíte, co se za váma děje. Údajně kluci z Ameriky mají problém, když je staví policajti, tak tam není úplně dobře vidět, když tam něco bliká. Nemůžeme hodnotit a pravděpodobně nebudeme hodnotit, nebudeme zkoušet, jestli nás najdou policajti. Máte tady klasické nastavení a můžeme si nastavit i vejšku. Což je docela cool. Trvá to docela dlouho. Poslední auto, ve které jsme tohle mohli nastavit, byla SL55. A tam to bylo o trochu rychlejší. Na druhou stranu, tohle je offroadák. Každopádně, když si to zvýšíme tak, jak to máme zvýšený teď, tak můžete jet maximální rychlostí 40 km za hodinu. Což je druhá věc. Sice tohle auto dokáže zrychlit z 0 na 100 velice rychle, ale maximálka je někde mezi 180 a 210 km. Což udává sám výrobce. Dojezd není tak blbej a nabíjení 150 kW je v podstatě rychlovka. Za tohle elektroauto můžete zapřáhnout přívěs, což vás taky velice příjemně překvapí. A dozadu na roletu si můžete dát stan, který sice nevypadá, jak kluci prezentovali, ale stan to je a vyspat se tam vyspíte. Protože je to Tesla, tak si tady rozhodně můžete zahrát nějakou hru, kterou si tady vzadu zahrát nemůžete. Vzadu funguje jenom YouTube nebo nějaký přehrávače. Asi to úplně nevadí. Co je ale důležitý, tyhle sedačky jsou kožený, děrkovaný a dá
se s nima chladit zadek, což je něco, co vás potěší, a jsou vyhřívaný stejně tak jako volant. Tvar volantu je opět něco kontroverzního, ale do ruky sedne. Co vás ale nejvíc překvapí je, kolik místa je mezi volantem a koncem skla. Asi si dovedu představit, že tyhle obrovské sloupky vám zakryjou kus výhledu. Protože jsou fakt obrovský. A sice tady je okýnko, ale nevidíte. Je to offroadák a první věc, co vás napadne, je to velký, nevidíte dopředu. Vepředu jsou kamery, které vám hlídají slepý úhly, takže kdyby se tam někoho našli, tak ho nepřejedete, protože tady uvidíte, že ho přejíždíte. Největší problém, který Tesla měla, je pedál, který měl tendenci se odšoupnout, zaseknout a skončili jste se zaseknutým pedálem, což jste úplně nechtěli. Bylo to jedna ze svolávaček, který Tesla měla. Má spoustu neduhů, spousta lidí absolutně nesnáší. Pádně, co je důležitý, v Česku je to první a pojištění tam není úplně takový, jaký by mohlo být. Takže jí sice jdeme projet, ale já řídit nebudu. Jak jsem říkal, já řídit nebudu, řídí Petr, který nám o tom řekne to, co z toho cítí, protože já tyhle informace nemám. Ty už si nějakou dobu jezdíš? Jezdím. A pocity? Ale mám, já nevím, několik set kilometrů a pocity jsou pro mě skvělý. Já jsem teda, přiznám se, Teslu řídím poprvé a s elektroautem už nějaké zkušenosti mám a mě se to hrozně líbí. Na to, jak je to auto obrovský, tak mě ani nepřijde, že bych něco takového obrovského ovládal. Jak vidíš, držím to jednou rukou, prostě úplně v pohodě. Všechno mě poslouchá, jak potřebuju, všude vidím, jak potřebuju. Váží to přes 3 tuny. Jaký je to na brzdách? Ale máš pocit, jako, že je to ostrý? Přijde mi to ostřejší, protože se to ovládá tím plynovým pedálem vlastně. Když ho fakt pustíš, tak je to jako hodně. Máš tady klasickou rekuperaci. Přesně tak, ta rekuperace tě hodně jako zastaví. Ale jinak je to hrozně příjemný. I na těch semaforech jako dojíždíš, jak to. Je to o tom citu, o tom zvyku. Jako na všechno si člověk musí zvyknout. Je to prostě nový, je to trošku jinačí, ale po pár kilometrech se mi s tím jezdí hrozně pěkně. Druhá věc, která by mě zajímala jako řidiče, je volant lomeno propojení s kolama, protože přece jenom je tady drive-by-wire a to znamená, že mezi tím není fyzický propojení. Jak se ti řídí? Je to něco jiného, je to fakt jako nový, je to úplně zvláštní, protože ty všechno ovládáš prostě na jedno zatočení. Je to hrozně specifický, můžu tady dát jednu takovou jako příhodu z našeho ježdění, kdy kolega potom sedl do svého klasického auta a málem nedotočil zatáčku, protože byl zvyklý, že mu stačí čtvrt otáčky. Jo, takže je to zase, je to ten zvyk. Když už si zvykl na tohle, sedl do normální auta, tak málem vyletěl ze zatáčky, protože nedotočil. Jo, ale je to přesně o tom. Zpětný zrcátko tady je ve většině případů jen tak pro radost. Reálný zrcátko je tady na displeji. Ano. Jak se na to zvyká, že vlastně koukáš sem a nekoukáš do zrcátka, ale koukáš na to? Nebylo by za tebe lepší, kdyby se to promítalo sem? Bylo by to lepší. Je to, člověk si asi je i víc zvyklý, ale dá se i tady, protože to máš u toho volantu, máš tam rychlost, máš tam vlastně tachometr. Takže tam občas koukáš, protože se mi stává, že jedu občas jako to zrychlení, takže ustřelím nad limit samozřejmě, takže se honem dívám, jak to doladil a zároveň vím situaci za sebou, takže máš to v tom vzorném úhlu, je to v pohodě. Zrcátko klasický samozřejmě chybí, několikrát se přistínu, že kouknu prostě do té tmy, ale je to na úkor spotřeby, můžeš si tu korbu otevřít a vidíš, ale potom to prostě mnoha násob. Všechno v ovládání je vlastně velice minimalisticky na volantu. A jedno z toho, jak už jsem říkal, je blinker.
jak dlouho trvá na to, že blinker máš na tlačítkách na volantu a ne na páčce. Ještě teď s tím bojuju. Ještě teď s tím bojuju, ale zároveň je to hrozně jako příjemný. Myslel jsem si, že s tím budu mít větší problém. A není to tak. Jen si občas zmáčkneš špatně, občas to zmáčkneš třikrát místo jednou, protože ještě se to samo vypíná, do toho nevypíná. Takže je to takový, jako jen si zvyknout zase, jak to funguje a jde to, ale je to nový, no. Je to fakt úplně něco jiného a ještě teď se s tím volantem prakticky učím, ať už jako s jenom těma blinkrama, nebo potom je tam vlastně, nastavuješ tam i tempomat, nastavuješ tam vlastně stěrač a všechno, takže je to takový, že si musí člověk fakt hodně zvykat, hodně se učit. Je to jiný? Je to horší? Nebo je to jenom prostě jiný? Je to prostě jiný. Já bych řekl, že tohle auto je v základě prostě jiný a nemůžu říct, že je horší. Je to prostě auto jiný. Jiný auto. Takhle to řeknu. Hele, je to elektrika. Mm-hmm. Jak je to s dobíjením? Je to hrozný, je to akceptovatelný, máš tu naženo spoustu kilometrů. Jak ty to jako vnímáš? Akceptovatelný určitě, je to v pohodě. Jel jsem s tím už i jako dlouhou trasu z Prahy do Brna a zpátky. Nabíješ ráno, nebyl jsem ráno před cestou, vyrazil jsem, jezdil jsem po Brně, najezdil jsem 100 kilometrů ještě po Brně. Cestou zpátky jsem si udělal zastávku před odjezdem, vlastně zase nabil jsem a jel jako v pohodě. Je to na půl hodiny tady, ono to sem, už to do sebe zvládá těch 150 kW, takže to nabiješ zhruba za půl hodiny. My to nabíjíme do 80%, jak je to doporučený vlastně kvůli životnosti baterie a tak. Takže půl hodina, přijdeš na benzínku většinou, píchneš to do zásuvky, jdeš si dát kafe, občerstvíš se, protáhneš nohy a za půl hodiny sedneš do auta a můžeš pokračovat cestě. A dojezd, který máš jako reálný nebo doměřený? No, doměřený dojezd, já dneska mám od nabití 235 km a vím, že už to bude za chvilku chtít zase se stavit za nějakých... Teď máme dojezd 122. Tak, přesně. A vycházíme z 80%. Přesně tak. Takže k té 500 ze stovky na nulu se jako reálně dostane. Přesně tak. Což vlastně není vůbec blbý. Přesně. Co můžu říct já, což je asi jediné, co já cítím, jsou sedačky. Jsou pohodlný, příjemný, mají fajn boční vedení a opěrka je taková, jaká má být. Vzadu jsou tři místa, kam si sednou tři dospělí lidi úplně v pohodě a korba je absolutně gigantická. Je to trochu jiný, ale není to horší. Není to tak jakože, Cybertruck, to je šílenost. Protože ono, když se kouknete, tak většina lidí, kteří o tom dělá video, se snaží najít to nejhorší, aby to bylo wow. Reálně to je auto. Má to 4 kola, tohle má 2 motory, je to elektro, má to své plusy, má to své mínusy. Není to nejlepší, ale rozhodně to není tak hrozný, jak se snaží všichni říct. Jasně, Tesla můžete vyčíst to zpracování, že tam někde jsou mezery, ale když jsme se na to koukali, tak tam ty mezery nebyly. A celkově nemám pocit, že by to zpracování bylo jako špatný. A pokud se bavíme o tom, že to je futuristický auto za 100 000 dolarů, to znamená ekvivalent nějakých necelých 2 milionů korun. Já nevím, mně přijde jako, že za ty peníze ta hodnota je docela odpovídající. Za mě rozhodně, jak já jako ještě říkám, za mě je to plnohodnotný rodinný auto. Opravdu, všichni si sem sednou, každý ten má svůj prostor a pro největší benefit pro moje manželku, vejde sem prostě celý nákup z IKEA prostě. Fakt, je to auto, trošku jiný auto, větší, ale zároveň živý prostě. No a pokud nechcete jezdit 250 km pro německý dálnici, tak tam vlastně není jako nic, co by bylo jako limitující, jo. Je to... Přesně tak. Normální auto pro normálního člověka. V podstatě jako stejný jako jiný elektro, jenom v trochu jiném víc fascinujícím kabátku. Takže jediná reálná nevýhoda v Cybertrucku v dnešní době je, že se za tím každý otočí, že si to každý bude fotit. Takže... Každý o vás ví, každý vás pozná, takže v tom nejezděte za milenkama. 3, 2, 1.